Jsem na vás hrdý. Ale aby bylo mezi námi jasno, jenom snaha nestačí. Protože lidi nás budou soudit podle jediné věci. Vítězství. Nic jiného. O vítězství je třeba bojovat do poslední vteřiny. Vždycky existuje naděje. Tohle je nejlepší okamžik mého života. Radost z výhry je totiž nenahraditelná. Tohle je poslední timeout. Dáme touchdown a vyhrajeme. Soboty plný napětí a bouřlivých emocí na Fandovi.